kadetky. Stále jsme ve velkých formacích a já poprosím, aby se nachystal tým Kytičky Dedema Pelřimov. Aby se nachystal tým Kytičky Dedema Pelřimov, ovšem předtím zveme mezi nás tým Střípky 2 Moravská Třebová, který už je připravený. Ještě tu mám jednu prosbu, ztratila se modrozelená mikina jedné malé majoretce, tak kdybyste náhodou někdy objevili modrozelenou mikinu, tak ji prosíme přineste sem k nám. Díky moc. Jinak stále tady máme ještě pořád sluneční brýle a jednu majoretiáckou hůlku, kdyby někomu chyběla. Teď jdeme ale na další vystoupení, tedy Střípky 2 Moravská Třebová, vedoucí souboru Eva Kalábová. Zlomte vás.